Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch Chat Anarchie. Takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa a já mám takový malý problém. Já musím takhle říct, já nemám tak nějak co natáčet, protože nemám co natáčet. Měl jsem natáčet ty bořiče mýtu, jenomže to počasí je velmi bídné tady a mně se to nechce takhle jakože točit v takovém počasí. Já potřebuji nějaké normální, prostě teplé, se sluníčkem počasí nejlíp. A bojím se, že bude pršet, i když teďka některé dny bylo dobře, tak jsem měl změněné plány na něco jiného, že budu točit. Pak i to se nevyvedlo a tak točím toto, protože já nemám co natočit, jo, jsem ti to teďka říkal a to je jedno. Jo, však se, podívej se z toho okna, podívej se, běž tam. Podívej se, jak je počasí. Vidíš to? Vidíš to, jak je to počasí? Podívej. Jako já se bojím, že tam začne pršet, že tam začne být něco špatného, toto já si jdu zapíst. No takže tak, teďka jdu na dva týdny, jdu pryč, takže nevím, jak budu vydávat, nevím, co budu dělat, totok a totok. Nevím ani, jak to bude s těma gameskama na počítači, že bych točil, jsem se rozhodla, tak ještě nevím, jak to bude fungovat, totok. No tak já, to je takové video, kde vám ukážu pár věcí, co se tady dneska dějí, takže tak. No tak první, co se tady děje, tak je tady opět velký bordel tady v tom pokojíku, toto není neuklízené. Toto je neuklízené, tady všude bordel, toto, no tady pan Hazák. No tak, no sami vidíte, že to je teda jakože celkem bídné, toto tady. A jdeme se zeptat kamaráda, jak se mu hraje. Jo, já už vím, jak se tam dostanu. Pane, jak se vám hraje? Dobře. Dobré, jo? Dobré, no, tak jo, tak hraj, no. No, tak tady mám radiátor, no já si myslím, že on hraje dobře, já tomu vůbec nerozumím, ale tak dobré asi. Tak, tady je tady tenhle pošu. No, dobře, k tomu se radši vyjadřil nebudu. No, takže to by teda bylo tady všechno pro tohle trhle video, já vůbec nevím, jak to bude mít název. Já ani nevím, co to je za to video, já to natáčím tak jakože z rychlovky, no, takže like, odběr, koment, nazdar. Fireball.